Dobrý den, ráda bych vás přivítala u nejnovějších slavonických zpráv. Zprávy vznikají za podpory města Slavonice a Centra pro budoucnost. Pojďme se rovnou podívat na první reportáž. Počátkem září se u nás otevřely nejrůznější památky v rámci Dnů evropského dědictví. Jednou z nich byla i hřbitovní kaple svatého Kříže. Při té příležitosti v ní proběhl koncert Jindřicha Macka na loutnu a Jitky Baštové na akordeon. Vystoupení bylo zároveň součástí slavonického kulturního léta. Toto hudební pásmo bylo doprovázeno průvodním slovem k 600. výročí smrti Václava IV., českého krále a lucemburského vévody syna Karla IV. Druhému ročníku srazu historických kol počasí přálo. Jízdy se zúčastnila i rodina, která do Slavonic přijela až z Prahy. Během horských a rychlostních prémií závodníci hráli žebříkový golf. Jelo se přes Landštejn a cíl byl tradičně v nádherné vesnici Sedlo. Tam hodnotila nejhezčí kola porota, ve které byl syn slavného cestovatele Jiřího Hanzelky a jeho manželka. Příští ročník je naplánován na 29. srpna 2020. Slavonická galerie Masna uvedla dalšího českého špičkového malíře, patřícího k nejvýznamnějším představitelům expresivní figurální malby. V poslední době maluje velkoformátové obrazy hlavně akrylovými gely, které nanáší na plátno v silných vrstvách a vytváří tak reliéfní malbu. Souběžně s výstavou ve Slavonicích vystavoval také v prestižním prostoru jízdárny Pražského hradu. Jeho díla jsou zastoupena jak ve všech českých významných galeriích, tak i v zahraničí. Malíře jsme se zeptali, jak se mu líbí ve Slavonicích. No, je to uzavřený komplex, úplně mimořádný. Každému vždycky říkám jet do Slavonic, protože to se nedá nikde jinde zažít. Nejsem tady poprvé, jsem tady teda bohužel jenom po druhý. A když mi nabídli tady, aby vystavit tu pár obrazů, tak jsem bez váhání souhlasil. Ještě nás zajímalo, zda existuje něco, čeho se umělec obává. Stáří. No, tak jako mám kamaráda, který se nebojí, tak ho obdivuju. Na Slavonickém náměstí zaparkovalo přes 20 veteránů značky Citroën 2CV, lidově zvané kachny. Zavítali k nám 11. září v odpoledních hodinách a poté pokračovali do kempu ve Starém Hobzí, kde přespávali. Cestovali ze Šumavy na Jižní Moravu v rámci soukromé akce s názvem Bohemian Rhapsody Raid 2CV. Společnost Resident 2000 SRO je společnost zaměřená na pečovatelskou a odlehčovací terénní službu. Pomáhá nemocným lidem a pomáhá pečovatelům, tedy lidem, co se o tyto svoje rodinné příslušníky starají. Tím, že docházíme k ním domů, pomůžeme jim, připravíme jim oběd, doneseme jim oběd. V době, kdy pečující potřebuje odejít do práce, tak se postaráme o toho nemocného člověka a celkově pomůžeme tomu, aby pečující neměl syndromu vyhoření nebo aby měl i trošku čas na svůj vlastní život. Můžete vidět stánky, dohromady tu máme 6 stánků. Je to stánek s dentální hygienou, první pomocí, stánek domácí péče, stánek rezidentů a 2 stánky s pomůckami. A všechny věci tam můžete prodiskutovat a vyzkoušet si i věci z praxe. A za mnou zrovna probíhá přednáška o psychoterapii a dále budou ještě další o pečovatelském domě a službách rezidentů a službách domácí péče. Pokud byste měli zájem využít služby společnosti Resident, tak určitě neváhejte navštívit internetové stránky www.resident2000.cz nebo Facebook nebo Instagram. Máme teď hashtag Pomáhám každý den a pod tím nás určitě najdete. V
V sobotu 19. září proběhl ve Slavonicích tradiční jarmark, letos jubilejní 30. Tento ročník zaznamenal velkou organizační změnu. Nevybíralo se vstupné. Tržiště bylo otevřeno v 9 hodin a nakupovat bylo možné ve více jak 150 stáncích, mezi kterými nechyběly ani ukázky tradičních lidových řemesel. Doprovodný program začal o hodinu později slavnostní fanfárou z městské věže. Program se konal na obou dvou náměstích a každý si v něm určitě našel to své. Velký aplaus si zaslouženě získala obě dvě adrenalinová vystoupení, Slackline a Trickline Show, které představili dvojnásobní držitelé světového highline rekordu. Na programu dále vystoupila například nejstarší jihočeská dechovka Babouci, oblíbená dačická kapela Sebranka Jazz Orchestra, židovské písně představila skupina Létající rabín a v neposlední řadě jsme přivítali známou českou skupinu Jojo Band. Program na Horním náměstí byl také velice pestrý. Nechyběla divadelní představení pro děti ani oblíbená dudácká kapela Bedrník. Na závěr nás čekalo milé překvapení. Opět ve Slavonicích vystoupila Anabel Fárová. Pomyslnou ohnivou tečkou za celým programem byla show v podání Fakíra Dragona. Součástí jarmarečních oslav bývají i vepřové hody v hasičárně a výstava drobného zvířectva ve Stálkovské ulici. Komu to ve večerních hodinách nebylo dosti a chtěl se dále bavit, mohl tančit až téměř do ranních hodin v kulturním domě s hudební skupinou Kalibr. Letošnímu úspěšnému ročníku přálo i slunečné počasí. A tak nebránilo nic tomu užít si tento den naplno. Oslavit svatého Václava, patrona české země i den české státnosti v Sedlejízdního kola uprostřed jedinečné přírody České Kanady mohli všichni, kteří se 28. září zúčastnili cyklojízdy Eurovelo 13 pro všechny. Společný výšlap česko-rakouským příhraničím byl rovněž připomínkou 30. výročí pádu železné opony. Na trasu se vyjelo v 10 hodin z náměstí Míru, kdy na startu každý účastník cyklojízdy obdržel mapu. V cíli pak každého potěšil malý dárek a koncert hudební skupiny JH Swing Band. Akce, kterou zorganizovaly Jihočeská centrála cestovního ruchu ve spolupráci s turistickou oblastí Česká Kanada a městem Slavonice, se konala v rámci projektu Kultura a příroda na zeleném pásu. Dnešní den 13. října v neděli proběhlo na místní střelnici ve Slavonicích střelba z malorážné pušky jako soutěž a potom probíhá v současné době střelba se zbraní podle volby každého účastníka. Střelba proběhla na 50 metrů v jednotlivých kategoriích, ty byly potom vyhodnoceny a odměněny. Nečekal jsem nic jiného. Přestože ráno vypadalo počasí velice škaredě, poprchalo, tak teď odpoledne se zlepšilo, takže účast, i přesto, že jsme očekávali velice nízkou, tak byla dobrá, zúčastnilo se asi 25 lidí. Další akce místního střeleckého klubu bude až těsně před Vánoci, kdy pořádáme soutěž o vánočního kapra, na to srdečně všechny zvu. Jezdecký den v Mutišově vyšel letos na 14. září a jak jezdci, tak diváci si užívali pohodový čas. Teďkon jsem vyhrála soutěž v parkouru 60 cm.
Jezdilo se mi to dobře, skvělýho parťáka a je tam maximálně 9 skoků. Jde tam o to, že musíte co nejrychleji, na dobrý čas, přeskočit čistě 9 překážek a pak už vyhrát, no. Letos se jezdecké hry v Mutišově konaly na novém místě, a to u hřiště. Jak se tam jezdcům jezdilo? Tady ta nová dráha, je to o tom si to všechno hodně hlídat. Jak je to z kopce do kopce, tak z kopce musíte přidat pěkný tempo, z kopce ubrat, abyste se tam nikde nesvalili. Pak jak je to sama zatáčka, tak to je takový hodně o postřehu a hlavně si zapamatovat postup, no, to je nejdůležitější. Jezdci za své úspěchy dostávali drobné odměny a ti nejlepší obdrželi chutný dort. Tohle. Domeček. A? Kluk není tady. Mě to taky připadá jako barát. Známé pohádkové postavy Lotrando a Zubejda ožily v sobotu 26. října během divadelního představení, které se konalo ve Slavonickém kulturním domě. Společně jsme tak mohli prožít tento oblíbený pohádkový příběh z originálního prostředí Dálného východu, ve kterém nechyběli loupežníci ani známé písničky Jaroslava Uhlíře. Vtipný děj, skvělé herecké výkony a krásné kostýmy obdivovali malí i velcí návštěvníci, kteří sál opouštěli spokojeni a s úsměvem. Vám zahrajeme píseň, kterou jsem napsala už tak před 20 lety. Jmenuje se Vuelo de Cigüeña, Čapí let. Tyto autorské latinskoamerické písně v podání Marty Tepferové a chilského Alejandra Lacoste zazněly ve Spolkovém domě počátkem října a navodily u posluchačů bohodovou atmosféru. Akci připravil spolek Slavonická renesanční společnost. My jsme hrdí na to, že se dačický závod stal letos premiérově vůbec poprvé součástí evropského poháru downtownového, který měl začátek asi před 14 dny v polské Ústroni a další závod v rámci evropského poháru je právě tady v Dačicích, takže tady máme i některé polské závodníky. Trať jako taková má v letošním roce asi 10 překážek, převýšení je něco přes 20 metrů a délka je 500 metrů. A my už teďka víme, protože nám proběhla úspěšně registrace, že se nám tady sjelo 90 závodníků, což je v porovnání s ostatními městy velmi krásné číslo. To dačický závod jako takový je součástí české downtownové série, což je seriál 4 závodů a právě v Dačicích ta série celá vrcholí, takže teďka se sem kasili ty závodníci, kteří na poslední chvíli chtějí získat poslední body do toho dačického finále, které dneska bude taky vyhodnoceno. Tak letos se mi povedlo, mám velkou radost z dropu, což je jakoby skok dolů, z takový pěkný zdi, je to tady kousíček v Besedě, na nádvoří v Besedě, skáče se vlastně z pozemku zvláštní školy a je tam krásný hliněný dopad, to je jako moc hezká překážka, je předtím krásná chillout zóna, máme tam excellent stánky, je tam moc hezká podívaná, jinak klasika, je tam kašna, skok přes kašnu, taky to není úplně nejjednodušší a nahoře u kostela je letos docela pěkný skok přes auto. Snažíme se právě pro ně tady vytvořit dokonalé zázemí a z ohlasu závodníků je právě dačická atmosféra vůbec ta nejpěkelnější, nejzajímavější, že ty lidé jsou tady v centru úplně všichni hodně fandí, takže ty závodníci, někteří semka vyloženě jedou kvůli té atmosféře, že se ani neúčastní těch předchozích závodů a jenom dačice si zajedou strašně rádi kvůli té atmosféře. Takže díky moc divákům, že přichází a nás to motivuje, aby jsme v tom pokračovali.
Město Slavonice na příští rok připravilo akce. Jedna z největších akcí bude rekonstrukce atletického oválu, kdy město už získalo dotaci ve výši 5 milionů. Ta rekonstrukce začne už probíhat hnedka z jara, postihne to trošku i naše fotbalisty, s kterými jsme se domluvili, že teda některé zápasy budou muset odehrát na venkovních hřištích. Další velká akce, kterou chystáme, je konečně oprava ulice Generála Svobody, kdy musíme postupovat stejně jako na obou sídlištích, kdy budeme rekonstruovat prvně vodovodní řád. Bude tam probíhat výměna elektrického kabelu hlavního a bude oprava povrchu a chodníků. Následně budeme muset provádět opravu venkovních prostor u cukrárny a muzea, kdy zde se nám opět podařilo získat dotaci na tyto opravy a tyto venkovní prostory, které jsou součástí těchto domů, budou potom přístupné veřejnosti. A ještě bude probíhat třetí etapa opravy kostela svatého Ducha. Ve sklepě Institutu Slavonice proběhne 9. listopadu další koncert kapel Dirty Deep, The Atavist, Shiva Yoga a další. Blíží se nám advent a s ním i adventní jarmark, který letos vychází na 1. prosince a bude završen rozsvícením vánočního stromu na náměstí Míru. Znovu u nás také proběhne čertovská nadílka ve čtvrtek 5. prosince od 17:30 večer. Den před Vánoci 23. prosince v neděli večer bude na náměstí Míru dovezeno betlémské světlo, které si pak můžete odnést do svých domovů. Dnešní zprávy jsou u konce. Příští díl nás čeká na nový rok, za 2 měsíce. Do té doby mějte příjemný čas a řádně oslavte blížící se Vánoce. U zpráv se s vámi loučí Natálie Lahučka.